V tomto videu si ukážeme poslední krok v celém tom procesu sjednání Edwarda a to je smlouva. To znamená, když jste na tomto posledním kroku, vyplňujete nejdřív osobní údaje, pak vyplňujete AML dotazník, 2 doplňující údaje a pak vlastně vám Edward připraví, vygeneruje smluvní dokumentaci. Na osobních údajích často už budete mít ty věci předvyplněné, protože se vlastně přetáhly z vašeho systému a jenom je zkontrolujete. Případně, co je potřeba, doplníte. Základní údaje klienta, tady vidíte trvalou adresu, pokud bylo potřeba, můžete doplnit korespondenční adresu, ale Edward prakticky komunikuje pouze přes e-mail, elektronicky a vy taky. Takže není potřeba. Dál je osobní doklad klienta, to znamená, tady zpravidla vyplňujete občanský průkaz, vyplníte daňové údaje a pak přidáte bankovní účty klienta. U těch bankovních účtů přidáváte tímto způsobem, vyskočí na vás okno, kde přidáte číslo účtu klienta. Co je důležité říci, že to číslo účtu musí být v majetku klienta. Jinými slovy, tady potom vybíráte, že klient čestně prohlašuje, že je majitelem tohoto účtu, který tady uvedl, případně, že klient čestně prohlašuje, že je majitelem účtu je jeho manžel nebo manželka a tento účet je součástí společného jmění manželů, že to je taky druhá možnost. V okamžiku, kdyby chtěl uvést účet, který není v jeho majetku a zaškrtnete tuto možnost, tak vám vlastně Edward nepovolí ten účet zadat a přesto, pokud byste zalhali, tak na to přijde vlastně Edward v okamžiku, kdy přijdou peníze, protože Edward vlastně hlídá, ze kterého účtu ty peníze přijdou a co tam je za jméno. To, proč nemůže Edward přijímat peníze z jiného účtu, než který je v majetku klienta, je čistě legislativní důvod a je to vlastně zákon o praní špinavých peněz, takzvané AML, a pokud Edward přijímá peníze, tak nemůže přijímat peníze od někoho, kdo není ověřený vámi, kde tady klient je, protože tady vlastně ověřujete ho podle občanského průkazu. Takže to je ten základní důvod. Tady uvádíte jméno a příjmení majitele účtu. Pokud dáte, že klient čestně prohlašuje, že je majitelem účtu, tak se tam automaticky vyplní vlastně jméno toho klienta. Dáte uložit a ten účet je vlastně uložený. Dá se říci, že klient ten účet ověří tím, že pošle z toho účtu do Edwarda platbu. Jde přidat i více účtů, to znamená, můžu přidat další účet, tady bych se mohl vybrat jiný a tímhle způsobem můžu přidat až 6 různých účtů bankovních klienta. V okamžiku, kdy mám vyplněno celou tuto obrazovku, to znamená, mám vyplněny všechny základní údaje, trvalou adresu, osobní doklad, daňové údaje a bankovní účty klienta, tak jdu na další krok a to je AML dotazník. A tady vlastně jenom zaškrtám pár odpovědí, to znamená, jestli je zaměstnanec, případně podnikatel, případně něco jiného, jaké jsou jeho čisté příjmy ročně, a jaký je zdroj peněžních prostředků, které budou investovány a je-li politicky exponovaná osoba. A případně pokud by existovaly nějaké další skutečnosti, které by mohly znamenat zvýšené riziko klienta z pohledu AML, tak zase tady kliknete na ano. Co to znamená? Zase tady máte přestat to íčko, to znamená, ty skutečnosti se tady můžete v PDF-ku stáhnout. V okamžiku, kdy mám vyplněný AML dotazník, jdu na další krok, to jsou doplňující údaje, kde prakticky vyplňuji název účtu, to znamená, tady odsouhlasuji tak, jak se bude účet jmenovat, a místo, kdy jsem vlastně jakoby s klientem jednal, protože místo podpisu bude uvedené jako místo na záznamu z jednání. Já tady dám Praha a to je poslední vlastně, co do Edwarda potřebuji vyplnit. A tady vidíte, že Edward mi připravil celou sadu dokumentů k podepsání, to znamená všechno za mě předvyplnil, předpřipravil, a to včetně investičního dotazníku, to včetně záznamu z jednání. To znamená, v rámci poradenského procesu celého už nemusíte vyplňovat žádný dodatečný papír. Tohle je vlastně všechno, co přijímá i vaše společnost. Ty jednotlivé dokumenty, které tady vidíte, asi můžu zase stáhnout, můžu si je prohlídnout, můžu si je někam uložit.
Co je asi důležité říci, že v okamžiku, kdy ty dokumenty dáte odeslat klientovi, tak už je nelze změnit. Takže doporučujeme před odesláním prohlédnout, zejména prohlédnout rámcovou smlouvu, jestli tam jsou všechny údaje klienta správně, jestli tam je správně jeho telefonní číslo a e-mail a telefon. Ten e-mail a telefon je důležitý údaj a prakticky na něj Edward upozorňuje ještě v dalším kroku, kdy vidíte, že vám napíše, chystáte se odeslat klientovi dokumenty k SMS podpisu na e-mail a telefon. Po odeslání nebude možné dokumenty upravovat. V okamžiku, kdy kliknu a potvrdím to odeslání dokumentů, tak se prakticky všechny dokumenty pošlou k podpisu, k SMS podpisu klientovi a to si zase ukážeme v dalším videu.